Vítejte u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na příběh o tom, jak se velbloud dostal ke svému hrbu. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Na počátku let, kdy byl svět z brusu nový a zvířata začínala pracovat jako člověk, byl jeden velbloud, který žil uprostřed pouště, protože se mu nechtělo do práce. Kromě toho byl také řvounem, okusoval keře a trní, tamarišky, pryšce a bodlák a činil vše strašlivě líně. Promluvil-li kdo na něj, řekl hr, právě jen hr a nic víc. Jednou v pondělí ráno přišel k němu kůň, sedlo na zádech a uzdu v hubě a řekl: Velbloude, o velbloude, pojď odtud a klusej a běhej jako my. Hr, řekl velbloud a kůň odešel a žaloval to člověku. Pak přišel k němu pes s hůlkou v tlamě a pravil: Velbloude, o velbloude, pojď nos a přinášej jako my. Hr, řekl velbloud. I pes odešel a řekl to člověku. Konečně přišel k němu vůl a řekl: Velbloude, o velbloude, pojď a orej jako jiní z nás. Hr, řekl velbloud, proto také vůl odešel a řekl to člověku. Když se den chýlil ke konci, zavolal si člověk koně, psa i vola a řekl: Vy tři, o vy tři, je mi vás líto. V tom zbrusunovém světě, ale onen hrčil na poušti neumí pracovat, jinak by zde žil. A proto nutno nechat jeho spokojem a vám jest pracovati dobou dvojnásobnou, aby se to nahradilo. To velice rozlobilo všechny tři. I shromáždili se na kraji pouště k hlučné schůzi. A přišel velbloud, žvíka je líně pryšec a smál se jim. Pak řekl hr a odešel. V tom šel tudy džin, jenž hlídá pouště, vale se v mračnu prachu. Džinové necestují jinak, ovládajíce umění a kouzla. A zastavil se, aby si poklábosil s naší trojicí. Džine všech pouští, řekl kůň. Má někdo právo na lenost v tomto zbrusunovém světě? Zajisté ne, řekl džin. Nuže, pravil kůň. Uprostřed té pouště žije tvor s dlouhým krkem a dlouhými nohami. Od pondělka do rána nevykonal ani kousek práce. Nechce běhat. Hví, zahvízdal džin. U všeho zlata Arábie toť velbloud. A co tomu říká? Říká hr, pravil pes. A nechce nosit a přinášet. Říká ještě něco? Jen hr a nechce orat, děl vůl. Velmi dobře, pravil džin. Zhrbatím ho, počkáte-li laskavě chvilku. Zahalil se do svého oblaku jako do pláště a nesl se pouští, až našel líného velblouda, právě když pozoroval vlastní obraz v kaluži vody. Dlouhý příteli, pravil džin, co slyším o tobě, nechceš prý pracovat na tom zbrusunovém světě? Hrr, řekl velbloud. I usedl džin, podepřel bradu rukou a jal se osnovat veliké čáry, zatímco velbloud hleděl na svůj obraz v kaluži vody. Strašlivá tválenost zavinila, že pilná trojice nucena jest konati od pondělka od rána práci mimořádnou, pravil džin a osnoval dále čáry, podepíraje si bradu rukou. Hr, řekl velbloud. Neopakoval bych to na tvém místě, řekl džin. Říkáš to příliš často, rád bych, aby zpracoval. A velbloud zase řekl hr, ale sotva dořekl, viděl, jak se jeho hřbet, na který byl tak pyšný, nafukuje a nafukuje na velikánský protáhlý hr. Vidíš, pravil džin, to tvé hr, které jsi si přivodil leností. Dnes je čtvrtek a ty jsi od pondělka, kdy se začalo pracovat, nevykonal díla. Teď půjdeš do práce. Jak mohu pracovat s hrbem na zádech, pravil velbloud. Ten jsem ti dal schválně, odvětil džin, protože jsi zmeškal 3 dny. Nyní budeš moci konat díla po 3 dny bez jídla, protože můžeš týtit z hrbu a neříkej nikdy, že jsem pro tebe ničeho neučinil. Opust poušť, jdi k oněm třem a chovej se dobře. I sebral se velbloud i s hrbem a odešel, aby se připojil k naší trojici. Od toho dne nosí neustále hrb, ale dosud nenahradil 3 dnů zmeškaných na začátku světa a dosud se nenaučil, jak se chovat. Děkuji, že jste si poslechli dnešní pohádku až do konce a budu se na vás těšit u dalšího videa.